čestná stráži! Pochodem, chod! Vojáci a vojákyně. Určitě všichni víme, že toto předsunuté bojové uskupení NATO na Slovensku vzniklo v zájmu posílení takzvaného východního křídla Severoatlantické aliance, a to po vojenské invazi Ruska na Ukrajinu. Hlavním úkolem bylo svou přítomností demonstrovat odhodlání spojenců bránit státy na východním křídle Severoatlantické aliance, odstrašit možného agresora a v případě napadení území Slovenska jej bránit. A tento úkol byl beze zbytku splněn. Jsme jednotní, odhodlaní a připraveni bránit naši svobodu. To, co jste dělali, je extrémně důležité. Ta mise byla jiná, než jsme byli zvyklí dřív. Tohle to byla operace, která souvisela s tou strašnou bezpečnostní situací, kterou tady máme po ruském vpádu na Ukrajinu. Ta mise byla zároveň do značné míry jedinečná v některých prvenstvích, že jsme nasazovali armádu k plnění operačních úkolů takovýchto typu do těsného sousedství, do vlastně sousední země, a navíc do země, která je nám takhle blízká a která byla ještě nedávno vlastně součástí a měli jsme společný stát společně. Zároveň, co stojí rozhodně taky za pozornost, že jsme začali běžně a pravidelně nasazovat aktivní zálohy s váma, a to je taky důležité. Nakonec ta armáda je vždycky o lidech a ti lidi, vy jste to nejdůležitější, co máme.